Já vás zdravím u dnešního videa. Včera jsem to čepoval, dneska to zkusím na sucho stáhnout, abych viděl, jestli se mi to tady všechno stáhne tak, jak potřebuju. Pokud jo, tak to zase roztáhnu. Vybrousím ty vnitřní hrany a budu moct konečně slepit. Hele, já myslím, že to bude dobrý. Jo, řekl bych, že cajk, je to krásně zároveň. Tady to je úplně zanedbatelný. Vzadu to je taky cajk. Takže já to teďka rozeberu a vybrousím ten vnitřek. Jdem se na to vrhnout. Tak. Ale, jak jsem říkal, než to slepím, tak protože sem už bych si blbě dostával, tak obrousím tu hranu, tyhle ty, trošku aspoň, a strhnu tu vnitřní hranku, protože k tý se už potom nedostanu. Ty venkovní potom udělám kdykoliv, jo, ale potřebuju tohleto. Tahle bruska na to není asi úplně nejvhodnější, ale se z ní dělá nejlíp, takže ji používám skoro na všechno. Tak, takhle udělám tuto plochu. Ten vnitřní vezmu normálně papírem, nějakou 100, 150. Jinak v brusce mám taky 100 zrnitot. Jsem si, že cajk. A takhle udělám ty hrany na těch všech kusech. Tak, pofouknu to a můžeme se vrhnout na lepení. V tuhle chvíli jsem si tady nachystal hezky tak, jak přijdou tyhle ty části, tyhle části. Tamhle mám od začátku lepidlo, aby trošičku se ohřálo, protože venku mrzne a tady taky není žádný velký teplo. Tady mám nachystaný stužidla krátký, tady stužidla dlouhý, stoján na kameru a jdem to slepit. Lepidlo používám stále stejné, tohleto. Mám tady štětec. Nejdřív nanesu lepidlo na jednu stranu, vložím tyhle ty dílce, pak to udělám na druhé straně, dám to do sebe, položím, stáhnu a bude to perfektní. Takový je plán. Takže sem přijde tohle.
Teďka dáme lepidlo i tady dovnitř. Narveme to tam. Jak do másla. Tak, jdeme další hezky. Takhle hezky to udělám u všech. Jestli můžu něco doporučit do toho lepení, tak fakt spěchat. Tak. Teďka rychle napřed tu druhou, tu protistranu. Tady ještě přidám lepidlo všude. Tak. Teď to stáhneme. Teďka už to uhloupříčku musím změřit na přesno. ...207,3... 207,4. To je úplně nad očekávání. Už to přidáme sem. A v tuhle chvíli to je slepený. Jo, dal jsem tady poměrně dost služidel, snad to bude stačit. Vypadá to zatím cajk. Pro jistotu jsem to stáhnul i s těma kozama, aby se to náhodou nemělo tendenci třeba vylomit nebo nevím, něco prostě. Tak, takhle to nechám minimálně den, protože se k tomu asi teďka potom moc nedostanu. Teďka omyju štětec, dám do brusky nějaký starý papír a ještě kam se dostanu, tak přebrousím tady ty spoje, protože ono aspoň jak tam je to lepidlo, tak se dostane prach a jakoby se to trošičku zatmelí, takže tam, kde budou nějaké drobné nerovnosti nebo drobné niance, tak ty si ještě teďka schovají. Jo, takže lepidlo, umejt štětec a tohle ještě rychlosti vezmu. Tak, dám ten starý. Tak a to. Tak, když jsem přebrousil ty spoje, vypadá to takhle. Jak říkám, já jsem spokojený. Tohle bude pro dnešek všechno. Těším se u dalšího dílu. Nezapomeňte dát odběr a mějte se. Čau.